Poslední příspěvek je věnován házené. V sobotu 8. prosince ve sportovní hale základní školy Vítězná nastoupili v prvoligovém utkání proti sobě týmy Teje Tatran Litovel a Teje Práchodov. V sobotu 8. prosince se v Litovli hrál poslední zápas podzimní prvoligové sezóny mezi Tatranem Litovel a tělovýchovnou jednotou Praha Chodov. Zápas se začal pro domácí Tatran vyvíjet velice slibně. Hned na začátku zápasu jsme vstřelili první branku a celý první poločas byl v režii domácích. První poločas tak skončil v poměru 17-12. Do druhého poločasu nastoupili hosté týmu Praha Chodov s velkým nasazením. Naši domáci začali dělat velké chyby v obraně, přestali útočit, jako by si pletli strany, na kterou mají hrát. Postupně se skóre začalo vyrovnávat a v posledních 10 minutách zápasu nás hosté začali drtit. Dařilo se skóre vyrovnávat, ale poslední minuty jsme již neustáli. Domácí tým se mohl snažit sebe víc, ale ani vyrovnání skóre se nezdařilo. Domácí tým Tatranu Litovel podlehl tělovýchovné jednotě Praha Chodov 29-31. Podzimní kolo tak skončilo a Tatran je se svými výsledky na předposledním, to jest 11. místě. Jak začne jarní sezona, budeme se muset nechat překvapit. Snad mile. Chceme věřit, že se oddíl házené nenechá oslabovat a nebude dále uvolňovat své dobré hráče k přestupům k jiným týmům. Bude velká škoda, pokud se nepodaří mužům udržet v první lize. Thank you.
Skončila poslední utkání.